Ahoj, vítám vás u druhého videa a dneska zkusíme poprvé meditovat. Jestli se toho nějak bojíte, tak vůbec nemusíte. Je to jenom nějaký čas dostat se sami k sobě, poznat sami sebe, prozkoumat sami sebe. Chci, abyste brali meditaci jako nějakou průzkumnickou výpravu, kde jste průzkumníci a můžete zkoumat všechno. Od toho, jak se cítí vaše tělo, až po to, jaký máte emoce, jaký máte myšlenky a zkoumat to ne jako osoba uvězněná v tom všem, ale jako osoba, která se na to může kouknout s nadhledem. Nebojte, nepůjde vůbec o nic spirituálního, nudného nebo zdlouhavého, to vůbec. Dneska zkusíme meditovat na 5 minut, zítra to zkusíme už na 10 a ty naše meditace se budou pohybovat cca kolem 10 minut. To neznamená, že jiní lidé nemeditují mnohem díl, ale to buď to přijde s časem, nebo to vůbec přijít s časem nemusí. 10 minut je pořád strašně moc pro naše duševní zdraví a naší životní pohodu. A tak to zkuste aspoň na 10 minut. Ale kdyby vás to bavilo a kdyby vám to něco přinášelo a chtěli byste toho víc, tak si klidně můžete dát stejnou meditaci 2krát za den nebo jinou meditaci. Můžete to takhle střídat podle toho, jak vám to bude pohodlný. Kdy dělat meditaci? Je to úplně jedno. Můžete ji dělat ráno, čímž hezky začnete den, nebo večer, čímž můžete hezky ukončit den, anebo kdykoliv v průběhu dne. Dobrý je třeba tuhle meditaci, co budeme dělat dneska, dělat třeba před nějakou stresovou situací nebo po nějaký stresové situaci, protože se trošku dostanete z vašich nějakých myšlenek a kolotočů emocí a můžete se na tu situaci podívat trošku s nadhledem. Kde dělat tu meditaci? Je dobrý najít si nějaký klidný místo, kde vás nikdo nebude vyrušovat a kde vás nebudou vyrušovat ani nějaký hlučný zvuky z okolí pro začátek. V pozdějším stádiu nemusí být na škodu mít nějaký zvuky kolem sebe, ale tam se dostaneme za pár dní. Kdybyste náhodou neměli nějaký místo, kde by byl klid a nebyli byste rušení, tak stejně dobře poslouží i dopravní prostředek, když si vezmete sluchátka a zavřete oči, tak na vás nikdo nepozná, že meditujete. Nebo můžete jít do auta, samozřejmě nejedoucího, kde byste mohli mít klid, nebo třeba v koupelně. A v jaké poloze meditovat? To je taky docela na vás. Záleží na tom, co je vám příjemný a pohodlný. Buď to můžete meditovat v takové pozici, jako jsem já, v obyčejném tureckém sedu. Nemusí to být žádný lotusový květ, ale jestli to umíte, tak určitě běžte do toho, když je vám to příjemný. Důležitý je jenom mít rovný záda. To musí splňovat ten váš nějaký set, nebo klidně leh. Takže jaký set ještě můžete použít? Klidně můžete být v takovémhle sedu, normálně jako jste na židli, klidně i na židli. Je to možná i lepší než na gauči, protože je to tvrdý povrch, takže vás to nebude svádět k tomu se různě hrbit a tak. A budete tam úplně rovní. Další pozice, která se hodně využívá, je tahle, kde akorát si jakoby kleknete a taky vám to pomůže si narovnat záda. Klidně můžete meditovat i v leže, protože na začátku hodně lidí bolí z toho sedu záda, když meditují trochu díl. U nás to asi nebude zas takový problém, ale kdyby se to stalo, tak si můžete lehnout, pokrčit nohy a kdyby vás to trošku svádělo k usínání, tak je tady takový triček, že si dáte takhle ruku a když vždycky spadne, tak to udělá zvuk a vy se tím můžete probudit. Ale na to tak dlouhý meditaci mít nebudeme. Tak můžeme zkusit jít na první meditaci. Nejdřív zvedněte ramena až k uším, spolu s tím se nadechněte a s výdechem ramena posaďte zpátky dolů, tím se vám narovná páteř a začněte zhluboka nadechovat a vydechovat, jenom pro začátek, aby jsme se trošku uvolnili. A spolu s dalším výdechem zavřete oči. Ještě párkrát se hluboce nadechněte a hluboce vydechněte. A teď nechte váš dech plynout tak, jak je to pro něj normální. Nesnažte se to nějak ovlivňovat. Nezapomínejte na to, že je důležité mít rovná záda, rovnou páteř. Teďka se budeme zaměřovat na dech, na to, jak nadechujeme
A jak vydechujeme. Kdykoliv nám odběhnou myšlenky někam úplně jinam od dechu, tak si toho akorát všimneme, nesoudíme to nějak a vrátíme se zase zpátky. A sledujeme nádech a výdech. Můžeme sledovat, co se děje s tělem, když nadechujeme. Jestli se něco děje s rameny, s hrudí, nebo s břichem, nebo třeba úplně s něčím jiným. A co se děje s tělem, když vydechujeme? Všimněte si třeba, jak dlouho trvá váš nádech a jak dlouho trvá váš výdech. Jak byste váš nádech popsali slovy? A co výdech? Jak se cítíte, když se nadechujete? Jak se cítíte, když se vydechujete? Zkuste to prozkoumat. A vždycky, když vám odběhnou někam myšlenky, tak si jenom všimněte, neříkejte, jestli je to dobrý nebo špatný. Jenom si všimněte a vraťte se zpátky k dechu. A s dalším nádechem otevřeme pomalu oči. A ještě se nehýbeme. Koukneme se, co všechno vidíme v našem zorném poli. A uděláme úplně první pohyb, co nás napadne, že chceme udělat. Tak tohle byla vaše první meditace. Co vy na to?